Dobrý večer, děti. Ahoj. Anděl. A Mikuláš, kde pak máme koučenta? Kopítko, pojď nám, kde pak seš? Čekáme tu na tebe. Já tady čekám. Už je tady. Toho se bojím i já. Dám už pryč. Ježiši Maria. Monisa, kopítko. Není ti zima? Pojď sem. Kopítko, pojď sem na chvilku. Řekni nám taky něco. Pěkný se znám, Žíšníku. No, protože má knihu Žíchu, jsem slyšel. Děti, prosím vás, jsem tu správně jako Mikuláš tady u vás v restauraci pana Šumáčka? Jo, ano! Já nic neslyším, já jsem starý, víc na hlas. Ano! To je správný, ale pozor, mám tu zbýho čerta. Ten dneska má špatnou náladu, děti. Buďte na něj hodný, podívejte se, on zupe, on dneska má takovou špatnou náladu. Čerte, kopítko. Podívej se na ty děti, jak jsou hodní. Podívej se, jak jsou hodní, jak seděj. Jaké jsou hodní, strašně moc. Vyští, Mikuláši, židličko, aby ses mohl sednout. Já ještě vydržím, když nebudu moc, tak si tam mám svýho asistenta. Anděla. Anděl ti pomůže, dobře. Čerte, kopíčko, pojď, podíváme se tady na to. Tak, já jsem tu ztratil. Vezmeme to tady, hoduči, já bych se rozlý, podívej se, ale to vystrašíme. Vystrašíme, kopíčko. Mikuláši, pojď, budeme rozdávat a budeme číst. Knihu Hříchů. Jsem slyšel, že jsou nějaký hříchy. Nějaký hříšnici. Jdem si židli. Kopítko, jsi připraven? Máš pytel? Někde? Nebo v nůši? Koukám. Je. Dáme do komína rovnou. Dobro do komína. Tak kopítko, pustíme se do toho. Koho tam máme první? Mikuláši! Dovídek! Ne, já vám to budu dávat, jo? První je Tereska Pagáčová. Tak, Teresko, přiletěl jsem, byl asi hodná celý rok. Máš ani maminku? Maminko byla hodná. Zuby, je to čisté. Ale co to slyším? Je to čistý zuby. Teresko, ty jsi čistý zuby? Tak je to lidem. Noci občas. Jo, nevím. Mikuláši! Kopíčko, co? Mikuláši, neuklízí, všechno tady mám. Ježiši, tak samý, všechno tady mám. Teresko, tak nevím. Budeš už hodná a budeš ti čistý zoubky a řekneš mi nějakou básničku, tak mi něco řekni hezkýho. Co to voní? To je krása. Ten kolhá chaloupka. Maminka jí vyrobila, okýnka jí vytvořila. To bylo hezký, děti, zatleskejte! Teresko, tady máš teda žáleček, ale jak já se zeptám, já chodím často kolem neba nic. Jak mi maminka řekne, že jsi zlobila, nevím. Kopítko, budeš se mnou, ti by zlobila? Tak tady máš, tak ahoj. Víš se, ahoj. Tak.
stát s besíhačou komínce. Pak tady máme dalšího. Lucinka Křivánková. To se to vidím, Mikuláši. Aj, tu holčičku tam. Ta zlobila. To se to vidím, Mikuláši. Řekni, kopíko, kde si dotykni. To se to uklízel, to je nemoc to tam. Zase neuklízel, a? To neuklízi to. Neuklízi, Mikuláši. Dneska jsem si uklidila pokolíček. No, to nestačí. Je to pravda? Taky zatleskejte. Ale jo. Ale si tím velíček nedám. Já chci slyšet nějakou krásnou pasničku. Strojíme stromeček. Na špičce hvězdička, strojí i babička. Tak tohle krásný. Tak tady je dáleček. Máš dalšího. A máme tady Michalku s Křivánkou. Je tu někde? Je. Čerte. Tam nezlobí nějaká maminka. Vemečí do pekla. Ale tady ten pán, asi to je asi její tačka. Vemí. Vemí, dobře vaří. No, tak co tady o tý malý máme? Mikuláši, zase to nemoc. Zase to neuklízí. Neuklízíš pokojíček, no. Neuklízí to. Uklízí. Jo. Já to tady vidím, napsaný, moc se mi nepřáhne. Tady ne? Neukazuje takhle. Tatínku, rozsáhni očičku, hodně. Takhle uklízí, podívej se. Ano, trošku, malinko, moc se mi nechce. No, tak počkej. Tak to takrát se to musí říkat. Počkej, kapítko, já to chci říct. Kopítko, hodně, hodnej, kopítko, teď mluvím já. Tak mi řekni nějakou svou básničku. No, víš, já tyhle ty vaše písničky neznám, ani básničky. Řekni mi něco hezkýho. Dívá nepoví, jaký peču čukový, já ho peču s mamičkou, všechno voní vanilkou. To bylo krásný, tak tady máte můj dáneček, děkuju. Tak, tady máme teď chlapečka, Davídek Macháček, je tu? A tak co ten? Máš tam něco o něm napsáno? Kopíčko, podívej se do těch tvých lejster. Počkej. Já ještě to lepše. Co? Povídej. Já nemůžu ani, to je kluk. Povídej. To je vnuka, člověče. Vnuka? No. Je to pravda, Davidku? A proč? Já. Občas se trošku bojím. Akorát trošku se nebojím. No, tak. Kopítko. Ticho. Teď je pastička. Ticho, děti. Otvírejte čerti vrata, jdem se kouknout na čertě. Ta čertí pusty čertí, holky mají. Mají rádi černé dolky, teplo, teplíčko, to je naše peklíčko. To bylo krásný, čerte, to byla pásnička od vás, pekla, slyšel jsi to? Tak, Davidku, teplo to je moje, Mikuláši, teplo to je moje, to já. No ale ten bordel tam máš. No, trošku hodně. Ten bordel, to je hrůza, po té britě, ten říkaj, že mají hodně odzalzutí. Tak koho tam máme další děli? Karolínka Macháčková. Je zima. Ježiš, ty jsi trošku na bobeček. Tak, ty do očí, víš, a už na ty nohy taky nemůžu. 300 let, víš, co to je? Ať budeš žít jako já, tak to odnáš. Tak, jak ty jsi hodná? Hej, Kopítko. Já to vidím. Kopítko, co? Já jsem špatný. Co jsi špatný? Já jsem špatný, Mikuláši. Ježiši, Maria. Když mi tam minulý rok mi tady říkal Mikuláš, že tady jsou strašně hodný děti. No je špatný tohle, protože to drzí tohleto. Ne, no, ježiši, špatný. Tak to ne. Ten dáreček vemu já jiným dětem. Karolínko. Je to drzí. Je to drzí. To verba jsem. Ale, Kopitko. No. Vemí. Nevyší. Já to provedu. Počkej. Vrž mi to. Tak co, Kopitko? Co s ním teda? Vy strašně jsou řadě kastrach.
bála se. Pohlaď ho, pohlaď ho rychle a řík mu, buď hodně kopítko. Buď hodně kopítko. A, no, stačí, pojď, ty zase už zase předeš, ty už zase nemáš dost. Tak, Karolínko. Anděli, kdyby se, nevím, tak, pojď, vlastníčku. Co ty bude, zoupě, jestli chytáš za bradu? Tak spust. Ty zádu neznáš, ty chodíš do školy? Kam chodíš do školy? Do Sokolov, to neznám. Já jsem tak jenom nebanice. Sokolov, to nevím ani, musíš to ukázat někdy, jo? Maminko, jsi tady nějaká maminka, ty Karolínky? Ne. Tak pojď sem, maminko, pojď sem. Maminko, pojď sem. Pojď sem, maminko. Maminko, pojď sem. Tak pojď sem, maminko, pojď sem ke mně. Tak jdi hned se dceruška, tak řekne maminka básničku. Tak básničku, maminko. Skákal pes přes oveň. Tak nespívej, palčí máček, kdo to ti vynadělá. Kdy viděl psa skákal z ovce, ježiši mája, to by bylo zlé. Víš co, tady dám ten dáček, ještě to. Nevím, nevím teda, ahoj. Karolínko, maminka za tebe řekla básničku, byla krásná, ale no dobře, tak běž, holčičku, běž. Tak ona má další. Silvinka nejedla. A tebe znám taky. Já chodím často kolem vašich oken. A taky slyším někdy maminku, jak na tebe křičí. Babička, prý zlobíš, je to pravda? Píko, máš tam? Máš tam nějaký říšníka? Pojď ke mně. Ozdobím ty Mikuláši, zase ty zuby! Co mám? Máš mi zoubky? Ty máš čistý zoubky. Koplíko, ty špatně vidíš, máš čistý zoubky. A já černý na bílém, ty Mikuláši! To já ne... Já ty zuby, jasně! No. Hej, čistý si zuby! Jste na to, co ten čer... Koplíko, co tam povídá? Koplíko, nemáš nějakou špatnou stránku, nemáš jiný děti. Řekni nám ještě tvoje jméno. Silvinka. Jo. Silvinka, je to ona? Jo. Silvinka. To nejedlá, jo? Jedlá, Mikuláši. Jedlá dobře. To vypadá, že papa dobře. Nemůže být najedlá. Jedlá. Ale já znám i maminka, když byla malá, když ke mně chodila na klín. Je, to byla taky taková malá nejedlá. Jedlá. Tak se zasměj, tak a teď už vážně. Kopíko, tu básničku znáš? Tak mě to řekni, jestli jo. To je to. Maminko, to Vánočka, zlaté vlásky zapleteme, vánelkou jsou navlněné, zakrouseme pramínky, dřeší sladké hrozínky. Tak to bylo taky krásný. Tak, tady máš hodně dáleček. Ahoj. Kopítko, Aleši Máček, kopítko je zima, nemůžete přijít uhlí. On tu není. Aha, od čeho jsme pasku. Dianka Prokopová. Ta zlobí pořád, jo? Ale prosím tě, tatínku, nebo co? Já tě znám, mačka, ty jsi zlobil taky. Co povídáš, ty? Já bych se měl zeptat tvojich rodičů. Kolika ti tačka dá nahoru pásky na hozadek? Děti, to byl taky zlobivý. Tak, pojď sem ke mně. Tebe vyspovídám, tebe moc neznám. Pojď ke mně. Odkud jsi? Chybu. Kolik ti je let? 9. Chodíš do školy? Ano. Dobře se učíš? Ano. Čistíš si zobky? Ano. Uklízíš? Ano. Kopítko tady, kopítko co? Řekni. Nemám člověče, teda svatej. Nemám. Ty tam nemáš nic hodně napsaný? Ale z jinýho nevíru. Umáte jen, mulisák. Jo, mulisák. No jo, ale... Já ne. Ale je tady u mě. Jo. Tak já se zeptal, jestli umí básničku a dám jí dáreček. Jo. A řekni jí básničku. Neřekneš? Tak vyspovídáme maminku nebo tatínka, co? Jo, to bude dobrý. Běž ve mě, mulisák. Kopítko ve mě, všichni. Tak ty neznáš žádnou. Děti, pomožte jí nějakou. A počkej, už ne, hele, kopíčko, už přived taky.
Tak jak, maminko, básničku, umíme? Řekni, hone. Řekná, řekni, hona, hona. Jo, maminka se s vámi neučí a ty máš jít do pekla, jo? No tak, přišel z toho kopítku? No jo. Maminka zlobí, kdo ještě do pekla? Bude ti dál, člověk. Ale víš, že už jsme taky sadí. Maminka potáhne! Ale zavřáhneme pekelní koně. A pojede s nima. Jo, Šimaček nám zatáhne, dobrý. No, ale dopáhne, ale do práce, bojí má. Ale nám zatáhne, dobrý. Tak raději ti řekneš? Tak neřekne. No, tak ji dáme na dálček, no. Dobře. Takže, taši, taši. Aspoň. Taši. Tam, sněží, sněží. Jo, taši, taši. A vezme. A to je všechno. Kopíš, kopíš, kopíš. Ticho, ticho. Angličané jsou námořníci a slečny oslovují vys. Co o nich ale musím říci, že nedovedou pravotu. Už jejich první omyl je ten, že píšou i a čtou to aj, to jako kdyby psali květen a vyslovovali to máj. Je mi jich líto, hlavně dětí, co ty s tím mají za dřinu, já musel napsat jen 3 věty a myslel jsem, že zahynu. Tak to bylo taky krásný, zatleskáme, popíšte, že to bylo hezký. A počekám, dáreček, sledni se. Tak tady máš, děkuji. A myslím hezky, ahoj. Já si vezmu. Ne, never, never si. Pojď sem ke mně, popíško, pojď sem, pojď. Ať je potrpu. Dobrý, kovíko, no tak stačí, kovíko, stačí. Ale práci dneska. Tako. Barborka Koupková. Bože, ty. Tak to hoří, pojď. Jaj, pojď ke mně, hočičko, pojď sem. Počkej, Kopítko, ty skočíš na stranu, já se jí aj vyspovídám. Ty se bojíš, Barborko? Jo. Asi zlobíš teda, když asi takhle se bojíš. A budeš hodná. Kopítko, máš tam něco? No, já se znám, co mám. Poslouchejte. Neposlouchá, dědu. Ježiš. Kde se mě dá? Dědo, dědek Koubek. Nehádejte se do skvělí, dejte pro děti. Tak Barborko, ty jsi mi jako básničku, tak ti dám to. Pojď ke mně, pojď ke mně. Čerti v petle, ty se radujou, nečešou se, ani nemijou. Kopítka si mastí slaninou, přitom hrají karty i švizujou. Stačí, Barborko, stačí, ale já ti něco dám a dejte určitě, protože člověk jak slyší, jak nikdo nejí nadává, on potom se dvojčiš, to máš těžký, ty jsi dosa vyhodná. To není mu tak ahoj. A dáme jako čár, Mikuláči. Počkej, bude tady snad předtakelní autobus, to bude víc těch dětí. Tak. Jirečka. Arceová. Tebe taky neznám. A ježiš, Maďa, máš tam mě? Já jsem tam mimo, člověče! Zase zuby! Ne, upokoj, neuklízí! Ježiši, Maďa, ty děti tady vůbec neuklízej! No to snad není pravda. Tak se zeptám, je to pravda? Ne. Já to tady vidím! Tak mi přeší, co tam máš od nich napsat? Neuklízí pokoj, tak chce se jí! Až ho možný? No to, to nebyl nikopí to. Prosím tě, podívej se, máš to správnou nebanice. Nebanice, ne, počkej, člověče, tady. Oni se nějak přestěhovali, ale mám to tady Mirka Arceová. Neuklíří pokoj. No tak to, no, no, to není snad pravda. Ne, ale... dětka, nemoc se za toho. Tak počkej, Kopítko, já zkusím básničku, jestli zda. Chodíš do školy? Já budu. Jsi hodná? Jo. Pavel, Jana, utíkej, nebo když se čert, když se čert, čerte, teď, ježiš, Kopítko.
Anička Arcelová. Taky nějaká dospělá hočička už. Tak a co ty? Kopíčko, máme tam něco? Jo. A listu tu správnou stránku. Ty si to určitě zase zprte z něký vyní, prosím tě. To nejno, čo to... No, povíde, počkej mě, pojď sem ke mně blíž. Já si nebojíš. Teď tu jméno, co jmenuješ. Ana. Anička. No, povídej. Co? Kopíčko, povídej. Já to tady vidím. Odmlouvá Mikuláši, to je žít. To je žít, Mikuláši. Pane, proč ho odmlouvá? Je to těch... Vy jsme jim říkali, že tady jsou hodní děti. Čete, nevím. Ty budeš mi plnou pekelnou bránu těch říšníků tady. Já už za bránu, za chvíli jsem tady. Tak jdi. Ale, pojď se ke mně. Řekni, jak jsi vás ničko, nemám znáš jako? Děkuju, zvukaři, asi půjdeš do pekla, tady na nás troubíš, tak tu máš dáleček, tak se mi hezky, ahoj. No, Amélie? Jo, Emílie. My tu nemáme žádnou Emílii. Asi ne? Jo, taky. To je určitě za jaký zubra, je tu čert, není. Podeším to, anděli. Pojď sem ke mně. Tak, a ty znáš vlastníčku nějakou? Pavel, že pekla zajel. Ne, ten už tady jenom ten Pavel byl. Tam si třeba Karel do pekla zajel. A spust. A toho Karla, Pavla, nech tam. Karel, jdu. Karel, že pekla zajel. Nabíjí, co mi tě, co tam hodí. No, to bylo taky hezký, ale... Jako, já nevím o tom Karlovi, ale jo, na, tak buď hodná, ahoj. Štěpán, tak se to, tady je nějak moc, vy jste přijeli určitě vlakem, nepřijeli jste? No, autobus se tam, jsem ta paní povídala. Ne, auto. Ježíš, ale pospůj. Zima, hlubě, já, jste si přehodí. Ježíš, kopítko, tak, znáš jako basničku, povíš mi nějakou hezkou, tak povídej. Jsem týky rozpady, jeděl pojeděl s elektriky na tolku si vos. Vole byla vejka jako celá Afrika. Máma můj výmáčka, teďka z toho omáčka. No, to bylo takový dotaz, prosím. Hajdom, hajdom, diddly-dom.